Kdybych věděl, že v dalších 48 hodinách toho moc nenaspím, tak bych se na to napětí asi vysral. Zítra máme nástup 8 ráno a já jsem si řekl, že se budu ještě napít. Pijem čaj. Vypadám, jak jsem nějaká blázina. No to nevadí. Na začátku toho všeho mi v hlavě běželo jediné souvětí. Držte pěstě ne proto, abych vyhrál, ale abych si to užil naplno. A tak se to i stalo. No prostě jdu na hezký 3 dny někam, ani nevím vlastně kam. Hlavně klasicky nestíhám, že jo, protože tam jdu pozdě zase. Vězdětka opravdu. Ne, nic. Jako jo, bylo to hlavně o tom rozložit si správně čas a priority, a tak jsem to i udělal. Jen mě v jednu chvíli ty priority přeprali. Já už nestříhám třeba poslední 2 nebo 3 hodiny, už jenom pije, jo. Hotový, prosím tě. Všichni šli spát, kromě 3 vyvolených. Se 3 škurbe. No a druhý den následovalo překvapení za překvapením. Všichni chtěli to, co já. Nikdo nechá to, co já. Všichni chtěli to. No jo, ty vole. A to, dobré to je. Už jsem nespal dlouho. Spát. Jo, vy jste si tam šli večer zašoustal, já jsem vás načapal, vlastně bys tam byl. A díky, že jste jako k tomu fakt zodpovědně přistoupili, nečekali jsme fakt, že tady budete jako dorát, jako by tu střižnout. Co? Ale přijde si všichni hrozně vypatlen. Tenhle jste si všiml podruhý a míší, že tady je jako 3 hodiny prý dneska. Já jsem si něco... Hoši, to je punkt, co? No, co to tady posloucháte? Akorát jsem hovoril Šimonovi, že bože ty Češi. Dobrý den. Dobrý. To je máte hezký kvítičkovalý. Tak pro holky. Ahoj. Kde máš banán? Banán nemám kámo. Ježivo, chleba, 4 rohlíky. No, vybáčete. A jsi kokosovou tyčinku. A teraz tam dá taký ten zvuk toho žmurknutě, taký ten řecink, pozdrav. Takhle my tady bydlíme, ještě jsme tady skoro nespali, ale dneska se možná vyspíme, uvidíme. No, my bychom chtěli povedat, že Lukáš právě vyšel z bazéna, mokrý. Nátoř seba. Ale je mi zima trošku. Vonku je tak -27. Ono to bude vidět, jak se mi klepe ruka. Tohle je Markéta, my se známe z Leše, jsem ji nepoznal, protože jí bylo 13 let tehdy, no. A mě bylo kolik? 24 mi, takže mě bylo 15. Tak máme 5hvězdičkový hotel a jíme na pokoj, no. Pařilo se zkrátka pořád, i štáb už chtěl, ať spíme. Tohle je Fíba. Fíba je hodnej kluk. Hele, já jsem plný energie, já myslím, že tady všichni kluci jsou plný energie. Přespalí. Ať budeš mít třeba jednou děti a ukážeš jim to, co jsi dělal. Já jsem z toho měla třeba hroznou radost, jak už jsem to říkala střížnu a tak, děti, děti. Tak to, tak doufám, že jste si to užili a... Jsem taky slyšela. Tak prdel to, že 5 odjelo, ale Kazma taky, víš co? Ale to jo, no. Ale těch 5 stříhačů odjelo, že prej jako to nedali, ale Kazma odjel za nima někam asi pravděpodobně. To je protože ten my tady moment. Čekáme už asi hodinu a nevíme, co a se to, děje. To je přesně ten moment, kdy ti prostě dojde. Že jsi byl pojebaný. Jo, no. Že s tebou pojebali, i když to nečekal. Víte se dobře, chlapci? Jo, velká zábava tady. Co to říkáš? Tak je to pěkný, no. Každý z nás měl jednou pocit, že je na správném místě a ve správný čas.
Já ho měl právě při tomhle netradičním konkurzu. Mohl jsem být absolutně sám sebou. No a i přesto, že jsem to nevyhrál, odcházím jako vítěz. Kurvy! Díky známostem a doporučením od těch bláznů z One Man Show Crew jsem mohl zabojovat o místo na streamu. A to jsem dostal.